Dnešní příběh je velmi, ale velmi zvrácený. Je to jeden z těch příběhů, který když uslyšíte, tak ho jen tak nedostanete z hlavy. Nebo teda alespoň já. Je až neuvěřitelné, do jaké míry dokážou lidé zajít. Chci vás opravdu varovat. Jedná se o velmi smutný příběh, o velmi nespravedlivý příběh, který je neuvěřitelně tragický a nechutný. Berte to prosím jako varování. Vítejte na kanále Noční můry. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můrou. Jestli vás takové příběhy zajímají, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Teď už ale k našemu příběhu. Lacey Ellen Fletcher se narodila 25. listopadu roku 1985 ve městě se sotva pár stovkami obyvatel. Město, ve kterém se Lacey narodila a později žila, se jmenuje Slaughter a nachází se v americké Louisianě. Lacey se narodila svým v té době bezmála 30-letým rodičům, otci Clayovi, který pracoval pro neziskovou organizaci Baton Rouge Civil War Roundtable, která má pomáhat a připomínat oběti civilní války. Zatímco matka Lacey, Sheila, pracovala jako soudní a policejní úředník. A zároveň byla Sheila také pomocnicí městského prokurátora ve městě Zachary. Město Zachary bylo od jejich domovského Slaughteru vzdáleno sotva 10 minut jízdy autem. I proto do tohle města rodina dojížděla každou neděli na návštěvu zdejšího baptistického kostela. Právě kvůli náboženství, na kterém si rodiče Lacey velmi trvali, musela Lacey navštěvovat i soukromou základní baptistickou školu v Brownfieldu. Na základní škole byla Lacey považovaná za velmi bystrou a nadanou dívku, která se neustále usmívala. Byla ke všem milá a snažila se všem víc vstříc. Avšak i přes svou neskutečně milou povahu musela po své 9. třídě neboli po ukončení základní školy Lacey přejít na domácí výuku. Hlavním důvodem tohoto rozhodnutí bylo, že Lacey byla už v brzkém dětství diagnostikována s poruchou autistického spektra, konkrétně s Aspergerovým syndromem. Aspergerův syndrom je součástí poruch autistického spektra, které ovlivňuje sociální interakce, komunikaci a chování. Lidé s tímto syndromem mohou mít problémy se čtením sociálních signálů a navazováním běžných vztahů. Často mají zájmy o velmi specifické témata, upřednostňují rutinu a mohou být přecitlivělé na různé vjemy, či mít všeobecně citlivější smysly. Oproti běžnému autismu bývají lidé s Aspergerovým syndromem ve společnosti funkčnější a lépe se začleňují. A i přesto, že si Lacey byla schopná najít ve škole přátelé a spoustu lidí mělo rádo, tak čím víc Lacey dospívala, tím znatelnější byl rozdíl mezi ní a jejími vrstevníky. Zatímco vrstevníci Lacey vyhledávali jako zábavu párty, posezení s přáteli, navazovali první vztahy, tak Lacey stále upřednostňovala své oblíbené pyžamo, pohádky a sladký čaj. Zvala k sobě domů i přátelé, kteří když přišli, tak s nimi chtěla koukat jen na Disney pohádky, což je samozřejmě nezajímalo. Nejen chováním, ale i vzhledem se Lacey od svého okolí lišila. Oproti ostatním vypadala všeobecně mladší, upřednostňovala své specifické činnosti, poslouchala jinou hudbu. A zkrátka tak nějak začínalo být čím dál jasnější, a to jak přátelům, tak učitelům i rodičům Lacey, že už je pro ní skoro nemožné utržet krok se svými spolužáky. Kromě Aspergerova syndromu se u Lacey také vyvinula silná sociální úzkost, která jí ještě stěžovala už tak obtížnou situaci. Proto se rodiče Lacey rozhodli pro domácí výuku místo veřejné, státní střední školy. Domácí výuka Lacey probíhala v jejich rodinném domě na silnici Tom Drive právě ve Slaughteru, v takovém malém bungalovu, který Sheila a Clay koupili v roce 1995, když Lacey bylo 10 let. Lacey to v domě i v jeho okolí měla vždy moc ráda, protože se celý jejich domov nacházel na klidné cestě mezi stromy. Měla tam tedy jen krásné vzpomínky. Navíc sousedé odvedle měli jen o rok staršího syna, Roberta, se kterým Lacey původně chodila na základní školu a se kterým se bavila a rozuměla si i v době, kdy už byla vyučovaná doma a Robert chodil na střední. Vyučování doma však mělo pro Lacey i temné stránky. Sice se vyhnula lidem, nemusela se trápit a stresovat tím, že má naprosto jiné zájmy než všichni okolo, zároveň ale chyběly všechny ty kroužky, které měla na své základní škole. Lacey totiž byla součástí volejbalového týmu, byla v bowlingové lize, sem tam se přeci jen účastnila nějakých večírků nebo oslav.
A to byly věci a činnosti, o které spolu s domácí výukou přišla a které jí už zároveň její dospíváním zhoršená psychika nedovolovala podnikat. Na domácí výuce rychle utíkal čas. Přátelé, které Lacey původně měla na základní škole, se rozprchli na střední, internáty a tak nějak vůbec do světa. Až o Lacey najednou nebyly žádné zprávy. Dlouhé měsíce a roky nikdo neviděl, dokud se 3. ledna roku 2022 rozeznělo sluchátko operátorovi tísňové linky. Volající žena se o 2:30 ráno toho dne představila jako Sheila Fletcherová a operátorovi oznámila, že právě teď zjistila, že jí 36-letá dcera nedýchá. Operátor tísňové linky neváhal a okamžitě poslal na ohlášenou adresu pomoc. Když však lékaři společně s policií dorazili na místo, naskytl se jim ten nejhrůznější pohled v jejich životech. A i přesto, že vím, že tato věta padá velmi často v našich epizodách, tak bych vás chtěl upozornit, že tohle byl opravdu, ale opravdu ten nejhrůznější pohled v jejich životech. Celá situace i prostředí bylo natolik hrozivé, že patolog, který následně tělo Lacey ohledával, pronesl, že ona je člověkem, kterého si bude pamatovat do konce života. Že nic horšího nikdy neviděl. Zdravotníci, kteří dorazili na místo, pouze konstatovali, že Lacey musela zemřít minimálně 24 až 48 hodin před oznámením jejího skonu. Proto už bylo pozdě na jakoukoliv její záchranu. Záchranáři tak dům opustili a přenechali práci na policistech, kteří dům i jeho okolí označili za místo činu. A místo činu tenhle dům byl. Žádná nešťastná náhoda. To bylo jasné všem, co sotva vstoupili do místnosti, jelikož to, co v tom domě té noci zdravotníci a policie viděli, bylo to nejnechutnější a nejhorší, co kdy vůbec vidět mohli. Teď vám budu popisovat, co se stalo a jak místo činu vypadalo. Příběh je to velmi smutný, nechutný a příšerný. Berte to prosím jako varování. Ti lidé nemohli věřit vlastním očím. Když pracovníci do domu a místnosti přišli, tak to, co uviděli, bylo tělo 36-leté Lacey, které bylo na gauči. Nebylo to však tak, že by Lacey seděla nebo ležela na gauči. Neměla příjemnou přirozenou pozici a uklidněnou tvář. Lacey seděla v jakési pozici, ve které měla nohy složené pod tělem. Navíc byl v místnosti nesnesitelný zápach. Hned po otevření dveří všichni okamžitě věděli, že tady něco rozhodně není v pořádku. Byl to zápach, jaký nikdy jinde necítili. Nedalo se mu vůbec vyhnout. Bylo to, jako by jim ta místnost byla přímo k přervání nadspaná, jako by vás obklopoval a pohlcoval. Nikdo v tom domě nechtěl být déle, než musel. Všichni přítomní se pomalu, ale jistě přiblížili k tělu oběti. Chtěli ohledat Lacey'no tělo, zkontrolovat jí. Avšak nebylo to tak jednoduché. To, co před sebou totiž policisté viděli, byl důvod, proč se všem v místnosti okamžitě zvedal žaludek. Dle slov policistů, kteří na místě zasahovali, tak Lacey byla s tím gaučem doslova srostlá. Lacey seděla na tom kusu nábytku tak dlouho, že v něm vyseděla díru přesně o velikosti jejího těla, která se zdála, jako by jí snad vykousala nějaká zvířata, psy nebo něco podobného. Lacey byla spojena s gaučem vrstvami a vrstvami výkalů. Celý gauč se prohýbal pod náporem působení její moči na dřevo a látky, ze kterých gauč byl. Neměli jinou možnost, než se ke gauči přiblížit víc a víc a Lacey okamžitě z onoho gauče vysvobodit. Museli však být opatrní. Lacey ve svých 36 letech vážila pouhých 43,5 kg. Policisté potřebovali Lacey nadzvednout z gauče a zkontrolovat celé její tělo. To znamenalo, že potřebovali především vysvobodit nohy, na kterých se Lacey seděla. Ale ani to nebylo tak jednoduché. Když se jim to totiž podařilo, když policisté konečně nadzvedli tuhle nebohou ženu, knedlík v krku každého policisty narostl do obrovských rozměrů. Lacey nejenže seděla ve vlastních výkalech, kterými měla potaženou i většinu těla, ale chvílemi se zdálo, jako by se jí snad na některých místech až jakoby rozpouštěla kůže. To, co působilo dojem, že se Lacey rozpouští kůže na těle, byly vředy a vřídky, kterými měla Lacey pokryté kompletně celé nohy. Tyhle boláky však nebyly žádné obyčejné ranky. Tohle byly velké boláky plné hnisu a vajíček hmyzu, který rozežíral Lacey'no maso zevnitř. Některé rány a boláky byly hluboké až na kost. Celé nohy měla Lacey pokryté svými výkaly a proleženinami, které jí způsobovaly další hnící otevřené rány, které se táhly pod celých nohou.
Když se pokusili Lacey zvednout z onho gauče, tak pod ní byly části gauče a nejspíš také jejího vlastního masa, které byly slepené a zčernalé. Vlasy měla mastné, rozcuchané, plné uzlů a opět výkalů. Obličej měla Lacey flekatý, s červenými skvrnami a při pitvě se v Lacey žaludku měla dokonce najít i pěna z oné pohovky. Kromě pěny měla Lacey v žaludku také své vlastní výkaly. Policisté Lacey našli s otevřenýma očima, pusou a odhalenými zuby. Policisté také překvapil oděv, ve kterém dívku našli. Lacey na sobě měla mít pouze tričko a i to měla mít vykasané nahoru a měla na pohovce ležet s odhaleným hrudníkem, což celou situaci činilo ještě bizarnější. Okamžitě se rozjelo vyšetřování, které prozradilo skutečnost, která i přes všechno, co cítili, viděli a slyšeli, stejně zaskočila všechny zúčastněné. Detektivové se totiž dopátrali toho, že Lacey byla na oné kožené pohovce nejméně 12 let v kuse bez hnutí. Policisté také zjistili, že Lacey byla naposledy viděna mimo domov v době, kdy bylo přibližně 21 let, tedy 15 let předtím, než zemřela. V té době ji měl vidět venku právě Robert. Lacey je jen soused, který s ní dříve chodil do školy. Robert si v té době všiml, že sem tam Lacey chodívala kolem domu. Protahovala se nebo se šla kousek projít, či stejně jako když ji viděl Robert posledně, cvičela Lacey venku s drobnými závažími. Policie také zjistila, že Robertovi mělo v uplynulých letech několikrát připadat zvláštní, že Lacey nevídá a zároveň neslýchal, že by se odstěhovala nebo si někde založila rodinu, nebo vůbec, že by kdy kde začala pracovat či podobně. Proto se Robert v minulosti opakovaně zeptal na Lacey na táty, Kleje, který však vždy jen v rychlosti vyhýbavě odpověděl na každou jeho otázku a hned zase změnil téma. Robert v té domě zkrátka předpokládal, že pro Kleje není úplně příjemné se o své dceři bavit, tak to nechal být. Konec konců Sheila a Clay byli přímo ukázkovými sousedy, i obyvatelé města, tak neexistoval člověk, který by měl vůči jejich výchově nebo praktikám sebe menší výhrady. Nikdo však netušil, co se děje za zdmi jejich domu. 18. ledna roku 2022 byli rodiče Lacey předvedeni k výslechu, kde byli dotazováni ohledně naprosto děsivého a otřesného stavu jejich dcery. Sheila i Clay však byli naprosto v klidu a sdělili policistům, že chvíli poté, co byla Lacey převedena na domácí výuku, tak si natolik zvykla na prostředí svého domu, že už ho naprosto odmítala opustit. Následně se měl její psychický stav zhoršit natolik, že odmítala opustit obývací pokoj a nakonec i konkrétně onu hnědou koženou pohovku. Vypověděli, že ať udělali cokoliv, tak Lacey prostě odmítala slézt té pohovky dolů. Rodiče policii sdělili, že když už byl duševní stav jejich dcery špatný natolik, že si opravdu nechtěla dojít ani na záchod, aby nemusela opustit svou pohovku, tak jí přizpůsobili celou místnost a udělali jí místo, kam si mohla odskočit mnohem blíž k oné pohovce. Ale ani to údajně nestačilo. Lacey s tím stejně měla mít problém a měla své potřeby tak konat na ručník nebo na zem. Tahle bizarní situace měla dovést jak Kleje, tak i Sheilu na myšlenku toho, zda se své dcery nezřeknou a nepředají do ústavní péče. Avšak podle výpovědi Sheily se to jejich dceři vůbec nezamlouvalo a tak z ní sešlo. Sheila si také stála za tím, že svou dceru pravidelně umývala a čistila. Také oponovala policii s tím, že Lacey byla až do svých posledních chvil mentálně naprosto plnohodnotný dospělý člověk a sama tak kdykoliv mohla změnit svůj názor a z gauče se zvednout. Říkala taky, že si Lacey nikdy nestěžovala na žádné boláky na nohách a nezdělovala jim ani žádné jiné problémy, které by Sheila mohla vyřešit. Policie jejich vysvětlení odmítala. To, co na místě činu viděli, nebylo totiž ani zdaleka hodné tak chabého vysvětlení, jaké se rodiče Lacey pokoušeli podat. Detektivové zjistili, že 36-letá Lacey byla naposledy viděna lékařem v jejich 20. Od té doby neexistoval lékařský záznam hovořící o Laceyním mentálním nebo fyzickém stavu. Přesto Sheila i Clay oponovali policii, že jejich dcera byla až dokonce naprosto jasně uvažující a svéprávná osoba, která se kdykoliv mohla z gauče zvednout a odejít. Bránili se tím, že ji nikdy nedrželi svázanou ani připoutanou ke gauči a ona tak kdykoliv mohla změnit svou pozici na gauči. Mohla chodit volně po domě a dokonce prý mohla i vyjít ven. Opakovali, že nic nezanedbali a neudělali špatně. To, že Lacey tak dlouho neviděla lékaře nebo respektive ona nebyla viděna lékařem, vysvětlovala Sheila tak, že zkrátka nebyla nemocná. Sheila doslova řekla, že nebyl důvod, aby s Lacey k jakémukoliv lékaři chodili, protože jejich dcera byla zdravá.
taky Sheila pronesla, že její dcera měla na dosah ruky pohádky a vše, co potřebovala, aby byla šťastná. To byla další z věcí, která detektivy překvapila. Zbytek domu byl v naprostém pořádku. Dům byl uklizený, navoněný a vypadal až na obývací pokoj jako naprosto běžný dům americké rodiny. To znamenalo, že Sheila uklízela a starala se o všechno, kromě své dcery. Sheila a Clay se však obývacímu pokoji nevyhýbali. Naopak, měli vedle onoho gauče rozestavěné své křesla, ve kterých podle všeho trávili běžně čas. Koukali na televizi, bavili se a seděli vedle gauče, na němž doslova hněla jejich vlastní dcera. Sheila si neustále stála za tím, že se o svou dceru starali, jak nejlépe mohli. Avšak pravdou bylo, že Lacey dle stavu jejich nohou a proleženin minimálně 10-12 let zkrátka nezměnila pozici. Kdyby se o ní někdo staral, kdyby s ní někdo manipuloval nebo ji alespoň občas otočil, nebylo by možné, aby se jí v proleženinách prakticky rozpustila kůže a maso, aby jí hnily celé končetiny od pasu dolů. Nebylo by možné, aby měla opáleniny od moči. A v neposlední řadě, kdyby se o Lacey někdo alespoň trochu staral, nebylo by možné, aby měla ve svých ranách nakladená vajíčka, hmyzu a červy. Oficiální příčina smrti byla těžce zjistitelná, vzhledem k tomu, jak Lacey našli. Bylo tam totiž tolik faktorů, které mohly být tou poslední kapkou, že nebylo jisté, který z nich to doopravdy byl. Koroner z detektivy to však uzavřeli jako těžké zanedbání lékařské péče, které vedlo k chronické podvyživě, imobilitě, akutní tvorbě vředů a akutní osteomyelitidě, což znamená akutní zánět kostí a kostní dřeně, vyvolený bakteriemi a mykobakteriemi. Zánět kostí pak nejspíš způsobil sepsy, neboli zánět celého těla, která způsobila selhání orgánů. V průběhu vyšetřování také několikrát zaznělo, že Lacey mohla trpět takzvaným locked-in syndromem. Tenhle syndrom, jak jeho název napovídá, způsobuje, že člověk je mentálně naprosto v pořádku. Vnímá, reaguje, chápe, ale jediné, s čím dokáže hýbat, jsou jeho oči. Tenhle syndrom by naprosto vysvětloval, proč byla Lacey schopná se tak neskutečně dlouhou dobu ani nehnout ze své pozice. Ale zároveň by to znamenalo, že by nebyla schopna sama pozdřít ony výkaly a špinavou vatu z gauče. Tudíž by tímhle museli úmyslně krmit Sheila a Clay. Zároveň by to znamenalo, že by Lacey musela mít někdy nějaký úraz, jelikož locked-in syndrom se většinou objeví po mrtvici nebo jiné události, která odpojí mozek od svalů a nervových zakončení. Jedna z dalších hrozných skutečností na tomhle celém případu byla, že Sheila a Clay se ani nemohli vymlouvat na finanční stránku nebo podobné věci, jelikož sama Sheila pracovala v úřadech, které mohly jejich dceři pomoci. Ona se však nikdy ani slůvkem nezmínila o tom, že by jakoukoliv pomoc potřebovali. K soudu, který nastal 3 měsíce po oznámení Lacey smrti, byli předvoláni i svědci, policisté, koroner a další lidé přítomní na místě v době nahlášení smrti Lacey. Jsou to lidé zvyklí vídat vraždy, nehody, střelbu, řešit přepadení a jsou doslova každodenně obklopení smrtí. A i přesto se většina z nich vyjádřila následovně. Koroner, který ohledával tělo Lacey, pronesl, že nejméně týden po ohledávání těla této ženy nejedl a nespal. Jeden z policistů v domě prohlásil, že on sám nebyl schopen pár dní po tomhle nálezu plnohodnotně pokračovat ve své službě, jelikož v následujících dnech jen nespal a plakal. Další lidé přítomní na místě prohlásili, že ačkoliv ve své práci cítili spoustu hnijících těl a často cítili smrt, tak tohle bylo to nejhorší, co kdy cítili a viděli. Rodiče Lacey, Clay a Sheila Fletcherovi byli v květnu roku 2022 12členou porotou v Clintonu v Louisianě obviněni z vraždy druhého stupně. Pár byl však po necelých 2 dnech propuštěn na kauci ve výši $300,000 a v červenci téhož roku oba rodiče odmítli vinu. Než si řekneme, jak se případ dál pohnul, tak je důležité zmínit, že každý člen z 12členné poroty využil při tomto soudním stání možnost terapeutického sezení. Porotce v USA je totiž běžný občan a když je na něj případ příliš náročný nebo například brutální, tak má možnost zažádat o zmiňovanou terapii. V tomto případě o to zažádal každý z poroty. Další stání bylo naplánováno na polovinu letošního roku, avšak bylo pozdrženo kvůli neobjasněným technickým problémům. V průběhu těch dlouhých měsíců mezi jednotlivými výslechy a soudy se obhájce rodičů Fletcherových k případu vyjádřil slovy, že by bylo dobré se na nic nedotazovat, jelikož si Sheila a Clay Fletcherovi procházejí zármutkem ze ztráty jejich dítěte
že by to měl každý pochopit. Sheila a Clay Fletcherovi znovu stanuli před soudem 19. června letošního roku a byli znovu obviněni z vraždy druhého stupně. Pokud se tohle obvinění potvrdí, pak to jak pro matku, tak pro otce Lacey znamená doživotní vězení. Závěr tedy momentálně neznáme. Co si myslíte o dnešním případu? Co si myslíte o rodičích Lacey? Zvládli jste tento příběh nebo litujete, že jste dnešní epizodu poslouchali? Chtěli byste, abychom udělali video a informovali vás o tom, jak to celé dopadlo? Dejte vědět do komentáře. Jestli chcete vidět víc z kanálu Noční můry, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Do té doby se vidíme v dalším videu druhé řady na YouTube kanále Noční můry.